No tak čti, čti, no. A vysoko daleké kraji. Kraje, Vašku, kraje. Daleké kraje, bílé obláčky dálným nebem plynou. A smutný vězeň takto mluví k nim. Ví jenž daleko sáhlým během svým, co ramenem tajemným zemi objímáte. Vy hvězdy rozplynulé, stíny modra nebe, vy truchlenci jenž rozsmutní vše sebe, v tiché se slzy celý rozplýváte. Vás já jsem posly volil mezi všemi, kudy plynete u dlouhém dálném běhu, i tam, kde svého naleznete břehu, tam na své pouti pozdravujte zemi. Ach, zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, matku mou, vlastí jedinou i v dědictví mi danou, šírou tu zemi, zemi jedinou.